Fala do Fredan. Tá beleza, né? Do tank, tank. Já to máme stojáka, nebo co? No nevím, jak to máš. Kostě, až ti za tebe se nejde. Já ještě za vás jsou. Tady. No, ty jsi tam protáhli. No já jsem asi protáhli, to já jsem oddělaná jednotka, jo. Já si myslím, že já bych to nedal. Sería visto una lucha en la melina en el motor, pues dice lucha no vendía un cable en la salsa y no se veía su pipa. Skip Tiger Hunger of the Canal. Cierran y abren.